Ahoj, moc vás zdravím u dalšího dílu mého miniseriálu Minutky s fotografem přírody, který bude opět věnovaný postprocesu, tedy úpravám fotek. V tomhle díle vám ukážu, jak zakončuji, ukončuji nebo dokončuji úpravu svých fotografií. Bude to takzvaný final touch. Každá moje fotografie prochází určitým postprocesem neboli úpravou. Ten má vždycky několik fází a za poslední roky se to ustálilo tak, že na úvod dělám odšum pomocí DxO PureRAW. Tato fotografie kolibříka z Ekvádoru vznikala ve tmavých podmínkách na ISO 3200 bez blesku a bylo třeba tu fotku odšumit. V dalším kroku pomocí vrstev a pomocí programu Capture One provedu základní úpravy a pak fotografii převedu do Photoshopu, kde probíhá právě ten poslední dotyk, tak jak ta fotografie bude vypadat na konci. A k tomu používám program, který se jmenuje Nik Collection. Teď si v rychlosti ukážeme praktickou ukázku, jak to celé probíhá. Mám tady fotografii kolibříka, když je přiblížím, vidím, že je ostrá, což je super, ale díky tomu, že byla focená v podmínkách, jaký byla focená, tak hodně šumí. Mým prvním krokem proto bude odeslat fotografii do DxO PureRAW, mám na to klávesovou zkratku, kterou znáte už z mých minulých videí, a nechám fotografii odšumit. Odšumělá fotografie se mi vrátí zpátky do Capture One, kde si můžu zkontrolovat, jak proběhl odšum. Vidíme, že šum zmizel, kresba na kolibříkovi zůstala a máme skvělý základ pro to s fotkou pracovat. Potom přichází další fáze mých úprav a to je úprava v jednotlivých vrstvách, kde se snažím z té fotografie dostat ten závěrečný vzhled tak, aby se mně i vám líbila, až si ji budete prolížet třeba na internetu. V těch vrstvách pracuji většinou lokálně, takže tady vidíte několik masek, které jsem použil na finální vzhled téhle fotky. Nicméně, když se na fotku tohoto kolibříka podíváte na internetu, má ještě o kousek jiný vzhled. A tuhletu finální tečku, nebo final touch, chcete-li, dělám už ve Photoshopu. Proč to nedělám v Capture One? No, to vám asi nevysvětlím. Za ta léta jsem se naučil na několik dotyků dostat do fotky to, co bych možná tady taky dokázal, ale trvalo by mi to mnohem díl. Takže teď se s fotkou přesuneme do Photoshopu a já vám ukážu, jak používám Nik Collection pro ten final touch. Jedním ze základních pravidel, které je třeba vzít v úvahu při úpravách ve Photoshopu, je fakt, že jednu věc můžete udělat mnoha různými způsoby. Například přidat fotografii kontrast můžete pomocí úrovní, křivek, kontrastu a jistě najdete spoustu dalších zaručeně skvělých informací o tom, co všechno můžete s fotkou dělat. Můžete tady dodávat barvy, můžete je ale dodávat přes Hue Saturation nebo vyvážení barev, můžete selektivně volit barvy. Těch nástrojů má Photoshop opravdu velkou řadu, dají se perfektně do sebe mixovat a pomocí tady těch masek můžete určovat, kde přesně se ta úprava má aplikovat. Nicméně, jak jste viděli, moje práce na fotce v RAW formátu nebo v RAWu probíhá v Capture One právě pomocí vrstev. Takže tam už jsem si tu základní a hlavní práci odbyl a teď mi jde o ten final touch. Proto nepoužívám nástroje, které nabízí Photoshop, ale používám proto už řadu let plugin, který se jmenuje Nik Collection. Aktuálně je najdeme v nabídce softwarové společnosti DxO, od kterých třeba už jsme si ukázali Photolab nebo DxO PureRAW na odšumění. Nik Collection je sada pluginů, je to 7 pluginů Color Efex, Silver Efex a tak dále, které nabízejí a rozšiřují obrovsky možnosti úprav fotografií se spoustou detailních nastavení. My si ukážeme pouze použití 2, protože pro ty svoje fotky, pro final touch mých fotek, používám Nik Color Efex a Nik Sharpener. Takže vám teď ukážu, jak to probíhá v praxi. Místo toho, abych využíval desítky různých nástrojů, které mi Photoshop nabízí, využiju v položku Filtr a v ní složku Nik Collection 7. Jak vidíte, mám tady několik historických Nik Collectionů, ale 7 je ta poslední verze a je opravdu skvěle vyladěná. Když se podíváte na názvy jednotlivých pluginů, tak u dvou, právě u toho Sharpener a Color Efex, mám nastavenou i klávesovou zkratku. Takže buď můžete aktivovat ty filtry tak, že si je vyvoláte z menu, anebo dám Command-Shift-C a plugin se mi načte. Teď se nacházíme v prostředí Nik Collection a já na chvilku zhasnu svoji miniaturu, která pro další výklad nebude vůbec podstatná. Nik Color Efex je plugin, který mám nejradši. Sdružuje spoustu nástrojů, které se dají spojovat dohromady. V rozhraní máme v levé části možnost prohlédnout si vlastně všechno, co tento plugin nabízí. V záložce Presets máme určité presety, neboli přednastavení, které sdružují různé formy, různé filtry dohromady. Vpravo potom vidíte, jaké filtry a jakým způsobem se na fotce podílejí. Kdybyste chtěli vidět filtry jednotlivě, tak si přepneme do záložky Filters a tady máte všech, myslím, 70 nebo přes 70 filtrů k dispozici. U některých filtrů mám hvězdičku, to jsou filtry, které jsou oblíbené a které se potom zobrazí, když stisknu Favorites, abych nemusel neustále prohlížet všechny ty filtry. Přidání filtru do vzhledu fotografie uděláme jednoduše, najedeme na nějaký filtr a dáme plus. Tím se nám filtr zařadí na konec tady toho výčtu a vy s ním potom můžete pracovat. Každý ten filtr má ještě malou šipku, ve které jsou určitá přednastavení, abyste nemuseli všechna nastavení dělat ručně. To je tedy základní vzhled tohoto programu. Cílem tohoto krátkého videa nebude ukázat vám všechno, co Nik Color Efex dokáže a jak vám dokáže zlepšit nebo třeba zprznit vaši fotografii, když si nedáte pozor. Mým cílem bude ukázat vám, jak to používám já. Já mám nastaveno tady v záložce Personal dva presety, které jsem si sám vytvořil. V těch presetech se aktivují pouze tři filtry. Prvním je Darken Lighten Center, což je stmavení okrajů a já si můžu pomocí tady toho pinu ukázat, odkud to stmavení má nastupovat. Což je rozdíl oproti klasické vinětaci, která většinou probíhá přímo z prostředka. Potom si můžu určit, jak moc jasný nebo tmavý bude právě to okolí, třeba takhle, a také si můžu určit, jak moc jasný nebo tmavý bude ten hlavní objekt. Mám tady ještě na výběr ze dvou různých typů té vinětace, takže si to můžu nastavit takto. A poslední věc, mohu si nastavit, jak moc velký bude ten bod, ze kterého se bude stmavování aplikovat. Nakonec je tady ještě možnost takzvaného opacity neboli krytí a tím si určuju, jak moc silný efekt toho filtru bude. Dalším efektem je Prokontrast. Prokontrast mě hrozně baví, protože jedním z táhel toho Prokontrastu je odstranění barevného nádechu. Tady to uplatňovat nebudu, ale u značné fotografií se mi osvědčilo tím táhlem zatáhnout a skorigovat nebo zrealističtit vzhled barev, které tam jsou, a pak občas použiju táhlo kontrast, které tam dodává takový mikrokontrast. Samozřejmě se to nesmí přehnat jako s žádnou úpravou. No a nakonec tady mám saturaci a saturaci můžu dodávat samozřejmě pomocí teploty a pomocí saturace jako takové. Tu mám automaticky nastavenou na nižší krytí, aby ta saturace nastupovala pozvolna. Takže jak to probíhá? Otevřu si fotku v Color Efex, vyberu si jeden nebo druhý preset, protože už mám vyzkoušeno, že tahle nastavení mi vyhovují. Řeknu si, že chci víc akcentovat kolibříka, takže vyberu ten první. Pak si tady kliknu a určím, kde se má vinětace provádět. Zjistím, která z těch dvou vinětací je lepší. A lehce odstraním nádech, trošku zvýším kontrast a třeba dodám trošku saturace. Trvalo to asi 10 vteřin. Použil jsem v podstatě 4 různé nástroje a když se podíváte na fotku před a po, tak je to na ní na první pohled skvěle vidět. A teď už stačí jenom dát aplikovat a otevřít zpátky ve Photoshopu. Ještě doporučuji jednu věc, pokud byste používali Nik Collection, zkuste využít, konvertovat tu fotografii jako Smart Object. To způsobí, že když fotografii odešlete do Photoshopu, můžete se k úpravám zase vracet. Nyní jsme zpátky v prostředí Photoshopu, fotka se nám upravila a můžeme se podívat, jak vypadala předtím a potom. Tím, že jsme si z úpravy v Nik Collection udělali Smart Object, můžeme se k té úpravě kdykoliv vrátit. Například, kdyby se vám nezdály barvy, chtěli byste trošku jinde kontrast a podobně, nebo třeba ztmavit tady ten kvítek, který nám příliš zesvětlal. Samozřejmě to lze udělat, jak jsem říkal v úvodu, několika jinými způsoby přímo v nástrojích Photoshopu, ale vám ukážu, jak se dostanete zpátky do Nik Collection. Takže najdeme si vrstvu, kde ta úprava je aplikovaná a dvakrát klikneme na ten poslední řádek z těch tří a to je Nik 7 Color Efex. Během pár okamžiků se dostanu zpátky do Nik Collection a najdu ho v takovém stavu, v jakém jsem ho opustil. To znamená, všechny filtry jsou aktivované přesně tak, jak jsem si nastavil. Můžu tady doladit to nastavení filtru a když se zaměřím na odstranění jasu téhle kytičky, zjistím, že to dělal filtr Darken Lighten Center a máme tady kontrolní bod, kterým to můžeme upravit. Vezmu si kontrolní bod, najedu do tého obrázku, přidržím Option na Macu nebo Alt na Windowsu a kliknu. Tím mi vznikne oblast, ve které se bude upravovat tento kontrolní bod, tedy ve které budeme stahovat aplikaci toho filtru. Tady vidíte, že můžu dát 100% nebo 0%. Ale taky se můžeme podívat, kde přesně je ta volba aplikovaná, a to je přes tady ten symbol masky. Vidíme, že nám to zabíhá i do ostatních kytiček, což nechceme, takže si tu masku, ten kroužek si takhle zúžíme. A pak tady máme táhla jasu, barev a rozostření, se dalo říct. Takže když si zmenším toleranci na barvy i na jas, vznikne mi takový výraznější kroužek. My si tady dáme trošku lepší toleranci a máme to přesně určeno, kde se ta aplikace bude provádět. Jakmile jsme s úpravou spokojeni, klikneme zase na Apply nebo aplikovat. Během pár okamžiků jsme zase zpátky ve Photoshopu a naše úpravy jsou stále uložené v tom Smart Object nastavení. Dodání finálního vzhledu tak trvá několik vteřin. Možná to nebylo patrné, protože jsme si pár věcí vysvětlili. Takže uděláme to ještě jednou tak, jak to dělám v reálu bez vysvětlování. Čili stisknu svoji klávesovou zkratku, vyberu jeden z presetů, líbí se mi tenhle. Dáme si tady, že to bude víc ve spod. Trošku světlejší objekt, trošku tmavší pozadí, ať pěkně z toho vyběhne. Z kytičky si odebereme jas, ať není tak výrazný, to je pomocí tohoto táhla. Takhle, trošku barev. A je to. Máme fotku hotovou, máme ji upravenou. Samozřejmě jsem ve Photoshopu, můžu používat všechny nástroje, které nabízí, včetně kryků, pokud by se mi zdálo příliš vysoké a tak dále. To už je na každého vkusu. Nicméně takhle probíhá moje úprava. Potom vrstvy sloučím a uložím fotku jako TIFF. No a pak je tady druhý krok, který používám, a to je doostření při zmenšování na internet. Když si fotografii zmenším, dáme si tady, protože je na výšku 1400, na tuto velikost, zvětšíme si 1:1, tak je sice ostrá, ale mohla by být ostřejší, protože tím zmenšením se nám samozřejmě nějaká ostrost vytratila. Zmačknu klávesovou zkratku a nebo taky můžeme z filtru vyvolat nastavení Sharpener Output a tady se zase na chviličku vytratím. Vzhled Output Sharpener je stejný jako Color Efex, takže se tu budeme dobře orientovat. Vlevo máme nějaké presety, já tady mám nastavené dvě nastavení, která mi nejvíc vyhovují na zmenšování fotek na web a tak si rovnou vyberu svoje oblíbené a to je Web Sharpening. Vpravo mám nastavení parametrů, které mi opět na většinu fotek plně vyhovuje. Tady si to zvětšíme vždycky 1:1, abychom viděli, jak ta aplikace vypadá, takže můžeme vidět, jak to je před a po. Stačilo tedy jednou kliknout na to nastavení, nemusím nic nastavovat a fotka je zase o něco ostřejší. V tomhle případě ještě trošičku projedu fokusem doprava, což ještě mírně tu fotku zostří a dám aplikovat. Během chviličky jsme zpátky ve Photoshopu a když si fotku zvětšíme na 1:1, tak vidíme, že je perfektně zaostřená pro web. A bylo to zase na jedno kliknutí na můj preset, jeden posun, Enter. Nemusím nic moc nastavovat. Tak videa, ukázali jsme si, jak pluginy Color Efex a Nik Sharpener dokáží fotce dodat ten final touch, chcete-li poslední dotyk. Když to trošku přeženete, tak někdy taky dotyk smrti. Nechám už na vás, jestli vás osloví tento způsob finálního doladění fotky nebo ne. Za mě velice vřele doporučuji, stáhněte si Nik Collection v triálu, má to měsíční triál a můžete si vyzkoušet, jestli je to program pro vás nebo není. Já osobně používám, dejme tomu 10 let a v podstatě už je to běžná rutina mých úprav, takže velice vřele tyhle pluginy můžu doporučit z osobní zkušenosti. Na nějakou dobu se teď neuvidíme, takže doporučuju, dejte si tam dole odběr a like a follow a já nevím, co tam vlastně všechno dole je, ale vy už budete vědět, protože když si dáte odběr, tak až se zase vrátím z cest a natočím nové video, tak vám to někde cinkne a vy budete hned vědět, aha, zase se dozvím něco velice užitečného. Tak se mějte krásně a ahoj!